všechny, to jsme opravdu měli na půl. Já si počkám, až mi to uschne. No tak jo. Až to budeš mohlet. A tam tak Na tento prostor je teda nově koncipován, jak jsem řekl, je zde možnost pro každého, aby se zde zastavil, buď přijel autem nebo na kole, posadil se, zamyslel se, podíval se do krajiny a každý si může po svém tento prostor využít a prožít. Tahle krajina Evropy, která vyrostla na křesťanských kořenech, byla poznamenána mnoha božími muchami, jinými sousošími a kapličkami. Pán dá věrnost, trvalost a smutně, Kristus nás svou smrt vysvobodil ze smrti. Od vás naučí žít pro druhé. Já vám ukaz na své Děkuji za účast, nezlobte se, pokud jsem na někoho zapomněl, nech toto místo je tímto krásným místem, jako je dnes, abychom se zde scházeli, každý po svém zahleděl, zamyslel se a uklidnil někdy svůj mysl. Já vím, ale my se mi vyfotit jenom. To by to bylo.